Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let, ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Jak není koza, není nic. Ztracej den, důvěř. Nemůžu přestat, se slysají tří, cítí se doby a padají skály. Já nevím, proč mi to tak rychle pálí. Kámoši čuměj, jak do sebe to beru. Vždycky si myslej, že se neproberu. Ale já stanu, zahraje kapela. Tak podle plánu, hrabu se z popela. Berte mi ruby a pivo rovnou. To žil jo, ten kdo umí, ten to všechno přežil. Berte to do mě, jak zubní pastu. To nejsem já, to je spalovač chlastu. Dejchnou do přístroje a koukej sami, hodně divný to je. Lze tři dny v kuse a je to nemilé. Zítej jako prase a já mám 0 promile. Kámoši čuměj, jak do sebe to peru. Vždycky si myslej, že se neproberu. Ale já stanu, zahraje kapela. Tak podle plánu, hrabu se z popela. Berte mi ruby a pivo rovnou. To žil jo, ten kdo umí, ten to všechno přežil. Berte to do mě, jak zubní pastu. To nejsem já, to je spalovač klastu. Berte mi ruby a pivo rovnou. To žil jo, ten kdo umí, ten to všechno přežil. Berte to do mě, jak zubní pastu. To nejsem já, to je spalovač klastu. Koš na hovno, to bych odběhl já líp. Vem mi to, já nechci tamhle mrdáka Gambrinuse, vole. 150. No, to je úplně úžasná, vole.